Dobrý, vole. Já myslím, že se budeš dívat dole. Já jsem nevěděl, já jsem se tam koukal, ty. Ne. Je venku. U Dukly, jsem koukal. Jo, tak on jde kolem Dukly dom. Že? Jo, jo, děkuju. A já se jdu pro něco dobrýho, borci, za chvilku jsem zpátky. Bude za jedno, bude. To má AKčku. Jo, vem mi ho. Nepikuj, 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 ne ho zabiju. Nebyl? Jeden inside, jeden inside. A je tam ve vendrumě, hej vole, ať se nedá. Jdeš defuzovat, defuzuj, defuzuj. Ty vole, všichni zabijou, ty vole. Mid, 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 mid. Nice. Jedna v jedna, dobrý. Bomba, Paško. Dva jedna. Běž do skupky. Nice. Ej, vole, Paško. Kurva, hoši. Vešte. No, dobrý, to bombu. Vešte. Stečík, ne, stečík, kecám. Nice. Ah! Ne, to si až to. Minus 30 rozum. Jednou. 9 nábojů, vole. Jsi přebý. Ne, vůbec nepotřebuješ, more. Já jsem plant, no, vole. Počkej. Ještě. Už braň, ale no. Ten první, co vyleze, tak kurva.